Rosnopoty DSM Sha, já vás srdečně zdravím a vítám vás po nějakém čase v dalším Terovájnu, ve kterém se podíváme na to, jaké energie nás přijdou oblažit v těch nadcházejících dnech. Možná, proč bychom se nemohli naprogramovat to, jaké energie nás přijdou oblažit. Dobře, nebudu nic implikovat, pojďme se na to prostě podívat. Mám tady připraveny všechny své dosavadní karty, které jsem vyrobil. I mám po ruce karty truchlení, když na ně teď nemám chuť. A asi vezmu v pořadí, tak jak jsem si je rozložil po stole. Začnu kartami jak nahoře, tak dole. Jinak se omlouvám za stav svých rukou, pokud byste zahlídli. Mám je tak různě od barev. Ne každý večer se mi chce ty ruce drbat do slova a do písmene kartáčem, takže... Jo, a jak můžete vidět za mnou, už mám vlastně vymalováno na černo. Ještě mě zbývá poslední místnost. A cítím se tady nádherně, nádherně. Trubky takhle do zlatova, poličky takhle taky do černa a do zlatova. A cítím se jako doma. Trošku jako Adam's Family, ne? Trošku jako. Tak. Včera jsem tady právě barvil stůl na černo-zlato. Budu muset skočit někam pro lak, abych ho ještě přelakoval. Pak mi zbývá ten pracovní stůl, který ho sedím. Jedna police. Pár drobností a už celý byt je vlastně přečerněný, přezlacený. Jo. Tak. Péče. Co se divíš, Andralone? Co se divíš? No, protože já, jak jsem teď posledních pár dní... Vypadla karta péče, ano. Tak. A já jsem posledních pár dní skutečně stál na štaflík od rána do večera. A rozbolela mě z toho noha. Jakože mě brní, musím si dojít na masáž, proto se tak jako směju. Možná, že někdo z vás si taky potřebuje dojít na masáž. Princip nahoře, správná výživa. Ojej, někdy životní podmínky, si říct, nám nedovolují tu správnou výživu. Já si to uvědomuji moc teď dobře, když jsem čekal na to, než mi elektrikář zapojí kuchyňskou linku. To byly blafy, co jsem si chystal v mikrovlnce. Takže skutečně někdy jde o životní podmínky a když životní okolnosti nastanou a jsou příznivý, tak proč je nevyužít k tomu, aby jsme si poladili trošičku ten svůj život, včetně já toho svýho. Přemýšlení o dalším kroku, to je syntéza a princip dole je porovnávání potřeb. To znamená, já mám nějaké potřeby, ale někdo jiný má zase své. Nemusí to znamenat, že nutně máme stejné nebo podobné, ale můžeme se dohodnout, jak ty své potřeby vlastně jako naplníme. Jo? Ještě s tím, že vlastně toho druhého neodsuzuju za to, jak to má postavený. Přemýšlení o dalším kroku, to skoro vypadá jako, že musím sedět a jako složitě přemýšlet, ale vlastně si můžu jenom počkat na to, co mi přijde k tomu mýmu dalšímu kroku, přičemž je to o důvěře a trpělivosti, ne o zběsilí jako aktivitě, přemýšlení. Jo, že skoro by se chtělo říct, že nechodíme jako hasit pohárkem malým, jo. To jako asi ne, no. A zelená barva. Ona mi trošičku připomíná takový jakoby špenát. Možná potřebujeme více železa. Možná potřebujeme víc železa. A? Ještě něco chceš říct? Chci tě odložit a nejde to. Chryzantémový čaj mi pod tou kartou chodí. Včera jsem chystal jídlo na sporáku. Dobrůdka. A normálně mě napadlo na konci do toho jídla přisypat chryzantému. Byly v tom švestky. Co já jsem to vlastně dělal k jídlu? Já jsem totiž začal s tím, že půjdu dělat správnou výživu a vzal jsem všechnu mrkev, co mám v lednici.
očistil jsem ji, nakrájel a že půjdu s tymiánkem a pěkně, že si to jako podusím. No a pak najednou právě koukám, že do toho liju tu vodu, sypu nějaký indický koření, turmeric. Pak jsem do toho dával nějakou omáčku z lednice, taky nějakou indickou. Pak jsem do toho hodil švestky. No a pak nakonec do toho ještě házím tu chryzantému. No. A jaká dobrota to byla, že jsem i v noci chodil a na lžíci si nandával. Dobrý to bylo. Moc dobrý. Tak. Anděle hvězdního Avalonu. Nevím, něco mi pod tou péčí chodí ještě ve smyslu, že každý za sebe přeci už můžeme říct, a teď cirka jsme zhruba ve stejném věku, že za těch 40 let života už se známe jako, známe potřeby svého těla, známe jeho chutě. A pravdou je, že třeba u mě se spoustu věcí změnilo po tom 40. roku, nicméně nemůžu podle sebe generalizovat. Chci říct, že tím, že znám potřeby svého těla, nebo ty hlubší, které jsou neměnné, tak vím, co je pro mě zdravý. To vím, co mi dělá dobře, když to s ním, a vím, co mi dobře nedělá. Prostě vím. No, dobře, už jdu dál. Já jsem to pochopil. Už mě žene pryč. Tak, anděl hvězdního Avalonu se mi zahne. Asi pohyb, asi náce. Teď mi to ta energie té karty mi teď připomněla moji babičku, která mě v dětství vyhrožovala, že mě bude honit kolem domu s kopřivama v ruce. Jak jsem byl líný, když jsem nechtěl dělat, tak kopřivy na vás. Okamžel, správné načasování, no video, no je to tak? Takže vida, je to o správném načasování. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jen uškodit své zdánlivé velikosti, vyhýbáš se zodpovědnosti, odezdej vše. Teprve když vše odezdáš, vynoří se tvé autentické já, nová vibrace. Mě nutí se smát. Jakože ta nová vibrace, nové já, může být jako vlastně uvolnění z nějakého vnitřního sevření, nebo že to uškodit zdánlivý velikosti je, že se snaží mít pod kontrolou vlastně svoje vyzařování, jakože uzavírám to svoje srdce pod petlici takovou a makovou a přitom se můžu jenom uvolnit do toho, co je, a ne, že bych nutně musel zažívat jenom růžový, jako teď jsem tady řešil docela dost závažnou situaci jako v domě, takže i tak si ale můžu uchovat jako tu radostnou otevřenost a nemusím tady hrát jako nějaký ego hrátky s ostatníma, jo, můžu prostě být sám sebou. Tak. To mi přijde, že je okavěl. Ještě něco okavěli. To srdce, no. Co potěší tvé srdce? A je to něco, co tě potěší, že ti to dá energii do života. Je to ta rudá, červená, spojená s první čakrou. Iniciace. Možná touha něco iniciovat ve svém životě. Něco započít, nebo někoho iniciovat. Do něčeho zasvětit. Ať už formou výuky, anebo formou zasvěcení energetického, nějakého rituálu. A někdo mě může iniciovat konec konců taky. Správné načasování. A ve spojitosti s péčí mi to chodí jako vypečovat o srdce, o kardiovaskulární systém. Dobře, hvězdní poselství.
tvoje informace jenom pro mě. Jakože vám ji nemám říkat, jenom ji mám vědět, jo? Tak jo. Od pana Rohlíčka. Což mi připomíná ten tarot pana Rohlíčka, že jsem předevčírem na The Gamecraft měnil profil, tak už je tam nenajdete jako Rajneesha Pranapaty, ale jako Enderlona. Přičemž tam zůstávají všechny tyhle ty karty, ale jenom jsem to cítil sladit s novou identitou. Tak, vůz. Obráceně byl, takže se dáme obráceně. Kratší cesty, to by tam chodilo hned. Není vhodný čas cestovat. Musím říct, že se mi tady pojí zkušenost, dostala jsem teď velmi výhodnou pobídku, jako jet s někým na dovolenou. Za malou chvíli de facto, za měsíc. A ať je to velmi lákavý, opravdu velmi, velmi lákavý, tak a levný. A protože jsou to kamarádi a jenom potřeba někoho do počtu, tak cítím, že ne. Že nemám cestovat. A tahle ta karta mě to tady znovu jakoby připomíná, že já sám nemám teď cestovat. A kratší cesty pro vás a žádné velké výlety, děcka. Takže klídek doma třeba, jako jo. Přeberte si to, jak můžete, nikomu nic nezakazuju, jenom předávám poselství, který se spojilo tak trošku s mým životem. Jo, že tam na tom vozu máte ten meteorit v rohu dole, jo. Teď je v rohu dole, on má je vlevo nahoře a teď je v rohu dole. Takže jako pozor jako na nebezpečí. Tím, že je vlevo dole, tak skoro to vypadá, že jsem zaujatý něčím, co uteklo, ale nejsem si vědomý toho, co přichází. Tak, grožlenské mystérium. Je potřeba? Nevím, uvidíme, co tady vyjde. Černá perla. Splátka karmy. Definitivní doplacení karmy. No prosím vás, co to budeme splácet? Něco se završí. No dobrá, jdu dál, už mě to žene pryč, nemám tam dlouho pobývat. Zlatý kartopád. No, tahle ta karta mě poselství je tam poměrně dlouhý, což o to. Ale úplně mi tam sedla ta poslední informace, je čas, že s čímkoliv jste teď otáleli nebo čekali na nějaký správný okamžik, tak teď je ten správný čas. Teď je správný čas něco spustit, teď je správný čas do něčeho se ponořit, něco novýho začít, teď je ten správný čas. To správné načasování je tady pořád jakoby dokola. I ten vůz vlastně neříká, nejezdí na cestu. On vlastně říká, je to otázkou správného načasování. Akorát. On nezakazuje vyjet. On jenom říká, pozor. Možná teď není ten správný okamžik, možná teprve bude, počkej si na něj. Takže všechno je to o správném načasování. O to počkat si na ten vnitřní impuls. Ale ne, že to jakoby propřemýšlím, ne, že si z toho budu dělat těžkou hlavu, ne, že zdaj budu z toho hroutit, že vlastně to není tak, jak jsem si představoval. A klíčem k tomu, ten, co to všechno odemknul, je vlastně jakoby dar péče. Já musím pečovat sám o sebe. Když o sebe peču, tak se starám o svoje niterný, pěkný pocity. Že co všechno mi dělá dobře. Teď cítím, že je čas na to se smát. Teď cítím, že je čas na to zůstat doma. Teď cítím, že je čas vyrazit. Teď cítím, že je čas a na to si vytáhneme padlýho anděla. Na co je ještě čas? No? Tak. Ah,
na co je ještě čas? Míra. Na flirt. Je čas na flirt. Na erotickou lásku. Na romantické zamilování. Bez toho, aniž by z toho něco do budoucna muselo nutně být, ale jenom protože to je prostě pěkný. Je čas na to se jako uvolnit. Možná proto i ten smích. Smích je vlastně afrodiziakum, který láká ty správný partnery do života. No ne? Tak jo. Tak já to nechám. A zase někdy. Vrátil jsem po ty DSM, že?